Letenko máme hrát 11.12. v tom, v Brně. V Brně máme hrát. A mám rád Brno, katedrála svatého Petra a Pavla. Mm-hmm. A je to, prosím tě, s orchestrem Karla Mitáše, Balage Band, a je to advence, je to benefice pro BJP Jiřího Procházky. Mm-hmm. A to je super? To je super. No a teď o to, co tam budeme hrát? A vůbec nevím, co tam budeme hrát. No tak Ježíše ne, bychom tam mohli dát. Jakože Jesus Christ Superstar? No ne, psal jsem, někdo prázd, že jsi Jesus. To zpívala pára. Souměná, to tam taky můžeme zaspívat. Dobře, tak ano. Prosím vás, tahle ta sestava, SMS ticket, 11.12. Katedrála svatého Petra a Pavla, Balage Band, Tereza Kopáčková, Otabaláš a Bára Baziková. Uvidíme se tam.